Kár, zatkni žháře a odvez ho pryč. Vozidlo k dispozici. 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 Jedu tam. Jako by se stalo. Opravdu? Už jsem na to. Rozumím. Rozumím. Jedu tam. Co se děje? Rozumím. Jsem na cestě. Poslouchám, OK. Jsem na cestě. Poslouchám. Jdu tam. Už jsem na cestě. Požár vozu vzniklý technickou poruchou. Uhas. Poslouchám. Jedu tam. Opravdu? Jedu tam. Jako by se stalo. Opravdu? Žádný problém. Okamžitě to uděláme. Jako by se stalo. Okamžitě to uděláme. Poslouchám. Jsem na cestě. Okamžitě. Poslouchám. Okamžitě to uděláme. Co se děje? Jsem na cestě. Opravdu? Okamžitě to uděláme. Jedu tam. Co se děje? Jedu tam. Poslouchám, jsem na cestě. Poslouchám.
Opravdu? Jedu tam. Co se děje? Pracuji na tom.